Nazdar YouTube, zdravím těch pár lidí, co chodí na můj kanál pro videoherní videa, zdravím samozřejmě kolem jdoucí youtubery. Vítejte v první epizodě herního pekla. Co se tady teďka bude dít je, že jdeme, nebo teda budu tady hrát hru jménem Shadow Harvest, což je jedna právě z těch her, který je gamer nucený hrát po tom, co zemře a jde do pekla, je nucený hrát do konce věku jako trest. Evidentně, protože tahle hra je opravdu, opravdu unikátní zážitek, velmi gurmanský požitek, takže jdeme na to. Hra se odehrává v Somálsku, v Mogadišu za... Při nějakým konfliktu s místními rebely. Já jsem teďka v kůži elitního vojáka americké armády z organizace ISA. Jsem nějaký pan Alvarez a měl bych být nějaký elitní voják. Nicméně, co mě zaráží, v téhle hře strašně moc věcí, ne, co strašně moc věcí, v téhle hře nic nedává smysl, budu to zdůrazňovat. Jsem elitní voják, který přijel naprosto neozbrojený bojovat s rebelama do Somálska a nechápu, tady se promluvím s pánem na krémě kolečko. Musím si nejdřív dojít pro zbraně tady k nějakému dalšímu pánovi. Protože nevím, americká armáda asi nemá peníze na to, aby mě ozbrojila, takže se ozbrojím tady tohodle charitativního pašáka. Listen, I have no idea what you and your men's cause is. And I'm not going to. Tak to je dobrý start. Hra si dělá, co chce. Nevím, stane se. Tak, další skvělá věc na této hře je cover systém, který třeba u her, u většiny third person stříleček mám problém s tím, že se primárně vyvíjí na konzole a kvůli asi nedostatkům tlačítek na gamepadu se spousta věcí dělá jedním tlačítkem, většinou bývá sprint, jump i cover pod jedním tlačítkem tady není tlačítko vůbec, tady člověk přijde ke zdi a ta zeď ho přilepí automaticky do coveru, s čím je pak opravdu spousta zábavy. Další věc je, že se míří klasicky pravým tlačítkem myši, což je normální, nicméně pokud je člověk přilepený v coveru, tak to nejde, musí se nejdřív vyklonit šipkou nahoru, pak teprve zamířit, což je fajn mechanismus, určitě moc dobrý a rozumný rozhodnutí ze strany developerů. Tak, další věc, která mi dává strašně smysl. Tamhle mám sraz s nějakým pánem, nebo jsem čím, já nevím, ten bezvůj, vlastně, se svojí jednotkou mám tamhle sraz. Přirozeně jsem se rozhodl, že moje cesta povede přes ozbrojený konvoj nepřátelských jednotek, namísto toho, abych tady podlesl ty protitankové ježky a vydal se přímo ke svým cílům. Ne, to by bylo nelogické, kdyby nedávalo smysl. Půjdu přes ozbrojený konvoj, samozřejmě. Proč to vykresluje všechny ty objekty? Proč to kreslí červenou úplně? Mám tak trochu vozek, jak vidíte, jak to vykresluje. Tak vidím nepřátelé, když se skrčí třeba za něco, tak vidím jejich krásný obrys, pane bohu. A hru na jízdu, už mám tady ten velký. Musím tamhle za poličkou. Tak, už se musím dílovat.
tohle je úžasný. Ta střelba, já nevím, jestli to je ve videu vidět, ale opravdu je to úžasný. Člověk začne střílet, zbraň strašně kopé a skoro není vidět přes ty záblesky. Záblesky zlavně, takže v této hře je lepší střílet všechno single shotem. Tady spousta místností, miliardy místností, které jsou pořádné. Já se tím nějak snažím vyvolat pocit, že se nejedná o koridor. Chápu. Your call, but hurry. Hussein's troops have spotted us, and we're sitting ducks here. To střílení je úplně šílené. Opravdu se dá střílet jenom po single shot. Pro boha! Co se to s tím děje? Vítejte v Silent Hillu. Když chudák a nechce, aby se trápil. Ne, já si s ním udělám kompenina a ten bude chodit od teďka se mnou celou tuhle tu misi. Bude tenhle ten pán dělat mýho wingmana. A já tebe nepustím, kamaráde. Tebe si beru sebou. Pane bože! Oh ne, kam jsi šel? To je super, co já vytýkám hodně moderním střílečkám je, že stanoví nějaký objektiv a ten objektiv se označí na mapě, označí se rovnou člověku na obrazovce v hadu. Prakticky většina moderních stříleček je běhání za nějakým kolečkem nebo nějakým markerem, který označuje objektiv. Tahle ta hra to dovedla už úplně na jiný level a dokonce většinu nepřátel označuje takovou tímhletím, takovou červenou píčo, což je opravdu extra. Pane bože! Nás na ukázka toho, jak mě to může přilepit, aniž bych chtěl na coveru. Vůbec bych o nich nevěděl, ale díky tomu, že mám objective marker, tak... Panebože! Oh, tak to je skvělý. Jak do mě střílí před mě? Search the building. Rebels often keep armor piercing weapons in their hideouts. Eat this! Jsem prostě frajer, ty vole. Eat this! Stealth mise. Pozor, tahle hra se toho nebojí a jde do stealth mise. Mě jako nevidí? Musím nějak přesunout z coveru do coveru. On bude tak blbý, že mě neuvidí.
tohle nevidí. To si já. Tak to je stealth mise par excellence tohle. Ne. It'll be hard to see around these guys. Cover between the shelves. However, there's a high voltage socket in the room next to the door. Metr od něj přeběhne typka s obří kuší a on řekne what the fuck? A pak je v klidu. Jo, je v klidu. You should lure him away from his position. Shoot an attractor bolt at the scorpion graffiti in the room behind him. I'll unlock the attractor bolts now. I'll unlock. Hello. Dobře, chápu, že tohle je tutoriálová mise, OK, ale jak ten tapek, který sedí někde v nějakém headquarters, ví, že tamhle je namalovaný škorpion na zdi? Jedna věc. Já chápu, že to je tutoriál, ale do prdele, proč takhle dementní? A za druhý, I will unlock the attraction bolts now. Takže on mi teďka unlocknul. Já jsem teda v Matrixu a on někde sedí u počítače mimo Matrix a odemyká mi moje schopnosti, nebo co to je? I asked you to use an attractor bolt to get past that guy. We cannot go on with this mission if you can't even follow a simple order. Myra, the guy ahead is blocking the passage. You should lure him away from his position. Shoot an attractor bolt at the scorpion graffiti in the room behind him. I'll unlock the attractor bolts now. Tak, unlocknutý crossbow atraktor. Jo, já to nepotvrdil, takže já jsem zkazil celou misi, protože jsem střelil normální šíp, který by ho neatraktoval. Ten nebyl dostatečně atraktivní, ten šíp pro něj, takže já musím vybrat jiný. A to je v pořádku. To je naprosto v pořádku. Ten druhý jantar. Neuvěřitelný. Ach bože. Oh man. On vážně řekl, oh man. Co to bylo z hozvěnu strašnou? Ne, co on dělal, pane bože, trčí nám jenom zbraň. Aby... Voda, času dost. Ne! Spáně, co když ho... Ne, já odvedu pozornost, pozor. Toho zneviditelním a ten druhý si nikdy nevšimne, že je pryč, ale nebo. Ježiš. Jeho kamarád úplně zmizel, ale bude v pohodě určitě. Ježiš.
Třeba klasický zoom in, zoom out, page up a page down. Kdo v dnešní době používá při hraní stříleček, kláme si page up a page down, teď zvedne ruku, pak ať si utrhne a spláchne do záchodu, protože to je opravdu, opravdu další rozumná věc. No, tady si čekaj, některý z... Ne, nemá tato hra prostě běh. OK, dobře. Tak. Tak bych rád třeba tady rychle přiběh nějakým sprintem, když tam do mě střílí konvoj, ale... Pijánko, pohodička... Můžu tam spěchat, jsme jenom ve válce.